Padni, zmiz! Padej! Děje se tady něco podivného. Dobře, můžeme pokračovat? Ano, odejte nás, otče. Promiňte na okamžik. Milý, musím se tě na něco zeptat. Jen do toho. Není Ivo náhodou ženatý? Jasně. Tak co budeme dělat? O, prosím vás, otče, udělejte výjimku, co to plácáš? Jak si to představuješ? To není možné. Nikdy už nepřijde. Co se děje? Co se děje? Všechno je v háji, jsi ženatý. Synu, ty jsi ženatý. Nejsem, otče, tedy technicky vzato ještě jsem, ale už jsem začal rozvodové řízení. Tak se oženíš, až budeš úředně rozvedený, ale nemůžeš se už ženit v kostele. Je mi líto, ale Bůh neuznává rozvod. Otče, co chceš? To se mě netýká, protože já jsem se neženil v kostele. Máš pravdu, tak až se rozvedeš, přijď za mnou a potom se domluvím. Mili, tak řekni něco! To je bigamie. Bože. Pablo, tvůj otec si o tebe dělá velké starosti. Je příliš nervózní, měl by brát sedativa. Pablo, otevři oči. Snad mi nechceš dávat rady. No, to nechci. Chci se tě jenom na něco zeptat, nic jiného. Odpověz mi na otázku, ale chci pravdu. Vždycky říkám pravdu. Aha. Patříš k mafii? A ty? No, víš ty, že ne. Víš to jistě? Kdo ví, že to vím? Čti, prosím. Starý nezaplacený dluh, milý strýčku. To jsem dávno vyřídil s Rysem. To je možný, ale Ryso nás o tom nikdy neinformoval. Takže svým způsobem jsi náš partner. Na to zapomeň. Já se o tebe nenechám vydírat. No, tak se přestaň rozčilovat. Uklidni se. Tohle se dá zařídit. Velice snadno. Takhle. Výborně. Děkuji mnohokrát. Mám opravdu štěstí, že mám v rodině někoho mocného. Pro tentokrát je to vyřízené. Nepřekroč limit. Plať poplatky. Nerozumím, jaké poplatky? Však porozumíš. Promluvíme si později. Zatím se mějím. Jak to, že jsi mi neřekl, že se ženíš? No to nesměl nikdo vědět, bylo to tajemství. Co si myslíš, že jsem? Honzák? Myslíš, že by to všude rozkecal? Na nevěstu a na ženíka. A přijde jeho manželé. Ano, rád, právě. Dobře, připijeme si. Ať žijete. Na vaši lásku. Na zdraví. Ticho, nekřičte tak, musí to zůstat v tajemství. Ano, neřekneme ani slovo, jsme vaši přátelé až do hrobu. Musí až do hrobu. To je hluchý. Tak naši žádný. Je lepší, že se mnou na zdraví, lásku a na manželství. Na zdraví a na lásku. Bobby, co je to s tebou? Žák, víš, jsem hrozně citlivý. Tohle všechno mě rozesmutňuje. Chudáčku můj, takhle tě nechci vidět. No tak jen se vyplakej, pojď. Pojď se plač, plač, jak ho chce. Tohle se mi líbí. Můžu si povídat s motýlky. Ale jo, jenom si s motýlkama. Ještě jste nám neřekli, kolik chcete mít dětiček. Já nejméně 6. 6? Neopravdu. A ty? 6. Ano, 6. Co tady děláš? Pracuju tady. To vidím, že tady pracuješ, ale neměla by slavit s Rokym a s Viktorií jejich svatbu? Někdo tu přece musel zůstat, aby to nebylo tak nápadné. To máš pravdu. Socorro tu chtěla zůstat, ale vzala jsem to za ní. Ona tu není? Fajn, dej mi pusu. Hele, hele, blondiáčku, co to děláš? Hned měli jsme se brát. Neslyšel jsi otce Manuela? Nemůžeme to udělat, protože až se rozvedu, budeme mít jak civilní svatbu, tak svatbu v kostele. To se ještě uvidí. Jak to uvidí?
V kostele si říkala... Vím dobře, co jsem řekla. Tak co? Pro začátek se musíš rozvést a potom se musím říkala rozhodnout. Říkala si, že jsi připravená. To ano, ale je tady Sergio. Tohle mu přece nemůžu jen tak udělat. Jeho si vážíš, ale mě miluješ, dej mi pusu. Promiňte. Co chcete? Milí, někdo s tebou tady chce mluvit. Ahoj, promiňte. Fernando. Promiňte, milí, Sergio tě potřebuje. Jeho dědeček umřel. Přišel jsem vám říct, že doktor Costa, tedy Sergio první, jak vy mu říkáte... Přišel za mnou? Ne. On zemřel. Chudák očekával to. Jeho smrt nepřekvapila. Byl na ní připravený. Očekával to? Ano, Sergio první byl moc nemocný, ale snášel velké bolesti, skutečně hrdině. Nechtěl dělat starosti svému vnukovi. Madam, opravdu mě to hluboce zasáhlo, ale jestli chcete, půjdu s vámi na pohřeb. Žádný pohřeb nebude. Cože? Sergio to ještě za svého života všechno zařídil, aby, vidíš, nechtěl působit problémy ani po své smrti. Chápu. Dej mi skleničku koněku, Bernardo, a pust mi Edith Piaf. Ale, madam, vy přece alkohol nepijete. Možná nějaký lehký likér, ale alkohol nesmíte. Slíbila jsem mu to. Skleničku koněku. A Edith Piaf. Dobře. Dojdu pro láhev koněku. Ne, počkej, nikam chodit nemusíš. Mám jednu láhev koněku schovanou tady v pokoji. Měla jsem jít tu pro Sergia. On koněk opravdu zbožňoval.